stále bez oficiálního ohlášení, ale s dalšími novými, opravdu zajímavými oficiálními informacemi. Ano, je tady další leak, další únik o novém rozšíření The Sims 4 Love Struck, v češtině The Sims 4 Láska volá. V mém předchozím videu jsme si v rychlosti četli tady tyhle ty základní informace. Nicméně nyní vám musím říci, že ano, uniklo toho teda mnohem víc, na co bychom se samozřejmě v dnešním videu podívali. Pokud jste mé minulé video neviděli, tak vám samozřejmě velice doporučuji se na něj nejdříve podívat, abyste věděli vůbec, o čem tady mluvím. Uvidíte ho samozřejmě v ičku, popřípadě na konci tohle videa tam bude odkaz. Zhoda, tak se jmenuje teda první odstavec tady těchto nových informací a máme tady fotku, kterou já lehce nazoomuju, protože je dle mého strašně zajímavá. Všimněte si, že tady Siminka teda je na nějaké sociální síti, na nějaké seznamovací aplikaci pravděpodobně, a tohle jsou Simíci, jež vlastně jsou jí nabízeni. Jedné věci, které si okamžitě všímám, tak tady napravo všimněte si, že Simík má na sobě fotbalový dres, konečně, já miluji fotbalové dresy, takže tohle to prostě jsem strašně moc rád, že v Sims budeme nějakým způsobem mít. Všimněte si taky, že má činku v ruce, doufám, že to není pouze nějaká jenom základní fotka a ono vážně jako Simíci nyní třeba budou moc cvičit s činkami, to bych byl mega rád, tady tohleto. Pak zde máme vlastně Siminku, tady jako nic extra nedělá a tenhle ten má v ruce rybu. To asi pravděpodobně není taky úplně nic nového, ale OK. Samozřejmě všichni Simíci na sobě mají nové věci, kromě tady tohle dresu, tak i tahle Siminka má na sobě nějaký nový top. Tady vzadu má fakt hustý noční stolek s hustým zvířátkem na něm. A tohle počítám, že je ta srdcová postel. Tak se všimnu tady těch korálků, které tady jsou v tom vstupu. Vypadá to moc pěkně a zajímavě a hlavně stylově. Ale pojďme si o tom něco přečíst. Seznamovací aplikace u Amora. Simíci mohou z telefonu a počítačů přistupovat do seznamky u Amora a seznamovat se s jinými simíky ze světa nebo dokonce z galerie. To je zajímavé. Přesně tak, vaše seznamka zahrnuje celou galerii. To znamená, ano, tam tu galerii, kde prostě uploadujete simíky, tak přesně tam nyní uvidíte simíky, se kterými můžou se váš simík v podstatě mít meč, to znamená mít shodu, což je úplně hustý. Aplikace má tři sekce. V části o mně si pořiďte selfie pro jako svou nějakou o mně stránku a vyberte, které z jeho vlastností se mají zobrazit. Aplikace vybírá protějšky na základě věkových preferencí a sexuální orientace vašeho simíka. V záložce uložené najděte simíky, které jste si oblíbili. Přidejte si své oblíbence do kontaktu, nebo s nimi rovnou běžte na rande. Přecházíme do další kategorie randění. Tady mi teda řekněte vy, mi se dokonce zdá, že ti simíci normálně sedí na zemi. Já nevím, já moc nechápu, kde přesně se tohle teďkom odehrává, nicméně vidím, že jsou prostě dva simíci, kteří mají natažené nohy, leží někde, prostě objímají se, to opět nějaká nová interakce tady tohle a taky nové animace, jak si můžete všimnout. Simíci opět mají samozřejmě také nové oblečení, nové účesy tam vidím a vypadá to, všechno, co na sobě mají, tak vypadá, že je kompletně nové a vypadá to dobře. Naplánujte si rande. Zvolte si typ rande. Nevím přesně, co se tím myslí, ale dobře. Třeba tam bude i hookup, who knows. Vyberte místo konání, případně pozvěte další simíky. OK, nevím, jak se přesně myslí, jakože pozvěte více simíků, než byste chtěli. A vyberte si aktivity, to znamená, pravděpodobně tam budou nějaké cíle, které poté budete muset splnit, ale budete si moci ty cíle vybrat vy. Rande bude mít cíle v závislosti na zvolených aktivitách. Hej, já to nejdřív přečtu a pak budu něco o tom říkat. Ostatní simíci nebudou vaše rande přerušovat, pokud je nepozvete ke konverzaci. Super, takže žádné takové, že k vám prostě přijde nějaký další simík, začne vám do toho kecat. Heureka! A můžete změnit místo probíhajícího rande, pokud je potřeba změnit prostředí. Mrk. OK, takže tady prostě myslí jednoduše, že když jste na rande, tak vůbec nevadí, že prostě pak to půjdete domů a skočíte třeba do postele, protože pořád to rande bude probíhat a nezruší se tak, jak to je doteď. Stejně jako v skutečném životě, pokud se rande nevyvíjí dobře, může ho druhý simík předčasně ukončit. Jsem zvědavý, jestli tohle to bude moci ukončit pouze my, a nebo jestli vážně to bude moci ukončit i ten druhý simík, za kterého nehrajeme, protože that would be fun, to by byla vážně skvělá zábava. Adam Main. Společně s EA mě teď můžeš zcela zdarma podpořit při nákupu jakéhokoliv přídavku do The Sims 4. V EA aplikaci v košíku vlož do pole promokódu Adam Main, psáno dohromady, a klikni na apply. Nebude ti to stát nic navíc a část částky půjde na další rozvoj a podporu mé tvorby. Moc si toho vážím a za každou podporu děkuji. Kód Adam Main. Dohromady.
flirtujte a hrajte. Nové romantické interakce. Po tady tímhletím se tedy skrývá fotka, to vypadá jako Don Lotario, ale to jsem nechtěl říci, nového města, která je vážně nádherná. Já tady úplně nevšímám si toho, že tady je nová interakce Simíku, nová animace, jak Simíci se líbou, ale vzadu vidím prostě úžasnou nějakou bytovku, která samozřejmě bude nehratelná, já s tím tak nějak počítám, ale vypadá dobře. Stejně tak vypadá hezky tady tenhle obchůdek s květinami a doufám, že to, i když to i kdyby to byl rabbit hole, do kterého prostě nemůžete jako reálně vejít, tak bych byl strašně moc rád, kdybyste na to mohli kliknout a bylo to na výběr prostě koupit kitku. A mohli byste prostě koupit svému protěžku květinu. Nicméně, jak jsem říkal, tady máme teda krásný obrázek dvou simíků, jak se líbají. Znovu animací, vypadá to pěkně, simenka má krásný nový účest. Jde vidět, že si s tím opravdu hrají. Jako zatím všechno, co jsem viděl, všechny kousky oblečení, všechny vlasy, všechny doplňky vypadají luxusně, musím říct. Simíci mají nové způsoby navazování vztahu díky novým hrám a krabičce s kostýmy pro dospělé. Mohou se také navzájem krmit z krabiček se sdílenými pamlsky, mazlit se v posteli nebo sdílet výjimečné okamžiky na romantické dece. Ano, to jsme viděli na tom obrázku v minulém videu, kde v podstatě ten jeden simík dával tomu druhému do pusy, myslím, jahodu. Mazlit se v posteli, to se nám vrací, to není úplná novinka, ale jsem rád, že se nám to vrací. Heuréka. Nebo sdílet výjimečné okamžiky na romantické dece, takže pikniky, heuréka, jsou zpátky. Tato přenosná deka je vždy k dispozici, ať už se chcete přitulit, políbit, nebo se milovat. Oh, na dece? Na veřejnosti? The Sims, don't be like this. But I love it, já to miluju prostě. I nezapomeňte, láska může být nebezpečná. Simíci, kteří zažívají příliš mnoho zádumčivých bolestí, mohou zemřít na zlomené srdce. Víme, že v Sims máme už smrti, které se týkají emocí. A ano, tohle na zlomené srdce, to je to sice smutné, ale na druhou stranu tohle je smrt, kterou já, zní to divně, ale v Sims strašně moc vítám. Znám případy, kdy prostě, doufám, že to bude takhle, že i ve stáří prostě, když ta drahá polovička odejde, tak prostě už nemají jako tu sílu prostě na tomhletom světě zůstat. Teď jsme teda trošku přešli do takové zmilování rovnou ke smrti, ale chci říct, že prostě tohle je věc, která mi dává smysl a jsem zvědavý, jak to bude implementováno a doufám, že dobře, protože tohle to se dá skvěle dobře pokazit, EA. Tedy smrt z žalu, tu bych velice rád přivítal. Myšleno tím způsobem, že by vám třeba kvůli tomu mohla i ukápnout slza. Tímto uzavíráme celé randění. Šli jsme vlastně od úplného začátku, kdy prostě snažíte se nějakého simíka najít, až po nějakou tu smrt, jak to tam bylo řečeno. Nyní se koukneme na propojení. Máme zde obrázek dvou simínek, které jsou pravděpodobně spolu na rande. Já naprosto obdivuju tady vzadu, jak mají nádherné tapety, prostě z ty růže, jak jsou úplně černé, vypadá to dobře. To pozadí, tady je to srdce, jak je roztekle neonové. Topka prostě, naprosto. Vzadu vidíme město, i když ne úplně rád bych z něho teda viděl trošičku více. Pojďme teda trochu do popředí, tady vidíme opět simíky, které, mně vypadá, že to rande asi neprobíhá úplně dobře. Skvělá lampa, hezké pití. Hezké vlasy, tady to srdíčko vypadá strašně moc dobře, nové tetování vidím, jako zatím se zdá, že co týká tvorby simíka, tak novinky jsou úplně všude, od ochlupení, tetování, oblečení, vlasy, doplňky a počítám asi i make-up, jako to jsme, mám pocit, v Sims tam neměli nikdy, že by opravdu každá kategorie něco dostala, tak jsem zvědavý, jestli tomu tak vážně bude. Taky tahle židle vypadá docela pěkně. Anyway, pokračujeme trošičku dále, protože to není jediná fotka, kterou zde máme. Pojďme teda do první kategorie v tomhletom spojení, propojení. Máme zde romantickou totiž dynamiku, vřelé nebo chladné. Máme tady stejný klub, všimněte si, a máme tady dva simí, kteří pravděpodobně spolu tančí a vypadá to teda hodně dobře, musím říct. A tady můžu vidět opět nové oblečení. Jsem zvědavý, jestli třeba i nějaký nový tanec v klubu. Nějaký třeba svůdný tanec, to by nebylo vůbec od věci, kdybychom něco takového v Sims měli, ale pojďme se teda podívat, ok, zajímavé, pojďme se teda podívat na to, co tady máme napsaného. Romantická dynamika existuje mezi simíky ve vztazích. Můžete si ji vybrat na stroji vytvořit simíka, nebo ji rozvíjet během hraní a mohou se taky měnit během hraní, nebo kompletně zanikat. Ano, chápeme, něco jsme prostě měli už The Sims 4 rodinný život, tam jsme měli tu rodinnou dynamiku a taky jsme si mohli vybrat přímo ve tvorbě simíka. A
nebo byla prostě v té samotné hře, když jste nějakým způsobem hráli, mě to mnohem víc bavilo během té hry, než to prostě naklikávat ve tvorbě Steamíka, ale jsem rád, že tady možnost tady samozřejmě je. Dynamika těch románků má v podstatě čtyři nějaké dělení. Nejdřív je wholesome, nevím, jak to teď přeložit úplně nejlépe, ale prostě taková ta romantika, kdy jsou Simíci do sebe strašně hluboce zamilování a dávají to strašně najevo a jsou takové takový prostě ucukrovaní až moc, až to prostě je vám z toho nablítí, tak to je tahle ta dynamika. A pak zde máme prostě takovou steamy, úplně takovou vzrušující dynamiku, vztahy, které jsou s nějakým tím fyzickým zaměřením. Pak zde máme napjatou dynamiku, to jsou prostě takové ty nešťastné vztahy. No a nepředvídatelnou dynamiku, kdy jsou rychlé změny mezi hádkami a náklonností. Co Simíky vzrušuje a naopak odpuzuje? Věc, která má své kořeny už v The Sims 2, se nyní konečně vrací. Fotku jsme už tak nějak viděli, takže pojďme se rovnou posunout k tomu, co se nám tady o tom píše. Nicméně jedné věci, které si teďkom všímám, je to, že Simínka má velice zvláštní řasy. Skoro bych až řekl, že možná dostaneme v The Sims 4 konečně nové řasy místo takových těch hnusných slepených. Možná v základní hře jako v updateu? To, jak se Simíci navzájem přitahují, ovlivňuje jejich chování. Simíci se mohou stát více či méně přitažlivými, jakmile poznají vzájemné věci, které je přitahují, anebo naopak odpuzují. Kategorie pro ně zahrnují aktivity, charakteristiky, móda a romantický styl. Já se zde musím zastavit, protože aktivity, to je věc čistě prostě, jestli Simík rád běhá, nebo sedí u počítače. Charakteristiky, zde máme například, jestli Simík je třeba sečtělý, nebo naopak, jestli je třeba roztržitý a tak podobně. Myslím, že zde patří třeba i ty vlastnosti. Móda, jakým způsobem se oblíká, dává to smysl. A romantický styl, což chápu, že je něco úplně nového. Zde to máme napsáno, ve vztahu může mít každý Simík jinou úroveň romantické spokojenosti a přitažlivosti, takže se ujistěte, že svého partnera pravidelně kontrolujete. Není tady vůbec nic o tom, že by Simíky přitahoval zevnějšek. Já se omlouvám, ale já chápu, že máme rok 2024 a že mluvíme o tom, že prostě, když se do někoho zamilujete, tak nejde jenom o to, jak ten člověk vypadá, ale taky co má v hlavě. Ano, já s tím naprosto souhlasím do prčic, já jsem nejprvní, který bude tady tohleto skandovat, pro boha. Ale nemůžeme přece popírat to, že vzhled, tím myšleno opravdu jako fyzický vzhled, bez toho, jaké máte oblečení, nějak nerozhoduje o tom, jestli vás to přitahuje domů, nebo jako odpuzuje. Když jsem z dvojice to bylo řečeno docela jasně. Tam jste měli prostě věci, které ho člověka přitahují, nebo Simíka přitahují a byla tam třeba blond vlas, hnědé vlasy, obezita. Bohužel, ano, je to tak prostě, jako jsou prostě lidi, kteří mají rádi prostě hubené lidi a jsou lidi, kterým naopak přitahují prostě lidi, kteří jsou naopak přitělé. Nechci to úplně zabředávat, ale pro boha, sáhněte si. Nemusíte to říkat nahlas, ale sáhněte si do své duše a řekněte si, opravdu vážně na vzhledu mi ale absolutně vůbec nezáleží. Neříkám, že úplně na prvním místě, jo, ale do prčic. Jako zamyslete se trochu nad sebou, jako. A myslím, že i EA tým by se měl trochu zamyslet. Někteří nazývají woke dobou, ale na druhou stranu vytvoříte simulátor života. Tak do prčic tam ten život mějte v té hře. Navíc, když to šlo v The Sims 2, proč by to nešlo teď? No, ok, pokračujeme teda dále. Měli jsme jen o tom, že vlastně každý Simík má jinou úroveň romantické spokojenosti a přitažlivosti, takže se ujistíte, že svého partnera pravidelně kontrolujete. Což je fajn samozřejmě. Prostě, jak říkám, jeden Simík je v tom vztahu spokojený, užívá si to, je přitahován tou druhou osobou, tak ta druhá osoba to nemusí prostě cítit stejně. Přecházíme na vlastnosti. Ano, v The Sims 4 Láska volá máme dvě nové vlastnosti. Pomocí dvou nových vlastností můžete určit, jaký jsou vaši Simíci v romantických situacích. Zamilovaný Brogue je někdo, kdo je obzvláště nadšený při hledání lásky, zatímco Simíkovi, který je romanticky rezervovaný, bude budování vztahu trvat déle. Každá nová vlastnost sebou přináší nové interakce pro vaše Simíky. Romantically reversed, reserved, pardon. pardon. To je přece jenom vlastnost, kterou v Sims v podstatě máme. A je tam něco, myslím, že to jmenuje romantically awkward? Nevím, jestli tohle přesně bych chtěl vidět Sims znovu, mám pocit, že něco tak podobného je. Přicházíme na romanci a zde máme Simíka, který takhle leží na zemi. Vidím, už to vidím, on leží na koberci. OK. Má na sobě tedy hasičský
No, buďme upřímní, na sobě pouze hasičské kalhoty. Za chvíli se dozvíte, že se jedná o speciální kostým pro dospělé. Tady vidím, že kolem něho jsou prostě lítají nějaké srdíčka, takže jestli dobře chápu, tak je pravděpodobně tady tenhle ten simík prostě naprosto zaláskovaný. Vzadu si můžete všimnout, že má nějaký certifikát, tak na tou postelí je potom velice zajímavý obrázek nějakého simíka, který má zavazané oči a drží v ruce hada, tím co ho škrtí ten had. Já k tomu asi úplně nemám co říct, každý si to může asi vysvětlit trošku jinak, takhle bych to nějak nechal, nicméně je to zajímavý pohled a je to toto. Pokračujeme dále, protože zde máme takhle simíky a to už jsme o tom mluvili, kde vlastně simíci se nyní můžou takhle krmit navzájem. Jsem rád, že to opravdu Sims je, že to není pouze na A-word nějakém artu, work artu, ale že to opravdu jako prostě je interakce a animace, která ve hře existuje, tady je tahle ta krabička, vidíte to. Nicméně pojďme se přečíst něco o té romantice a o té nové dovednosti romantika. Naučte se být skvělým partnerem v této dovednosti na 10. úrovni. Simíci, kteří tuto dovednost dobře ovládají, se budou lépe dvořit nápadníků i udržovat spokojenost ve vztahu. Na každé úrovni se odemíkají nové výhody a na 10. úrovni bude váš simík mít auru koketnosti. To možná bylo něco takového, co tam prostě lítalo kolem ty srdíčka, která simík v jeho okolí dodá koketní náladu, to je taková ta flirtující nálada, co v Sims máme. Tuto dovednost mohou trénovat také teenageři, samozřejmě s jinými teenageři, a připravit se tak na celoživotní lásku. Trošku jsem nešťastný, že nám tohoto neříká trochu více, mě by strašně zajímalo, a jakým způsobem prostě tenhle ten styl ovlivňuje třeba to, jak simíci jsou produktivní v posteli? Jo, jestli tak můžu říct. Tohoto rozšíření strašně moc poví o mně, jako o mně samotném a jak to v životě mám, jako jo. No. Chci říct, že tohleto všechno nějak jako vychází z ne mých zkušeností, ale prostě z toho, jakým způsobem život je kolem mě, jo, a takhle. No, nebudu o tom dál mluvit, jdeme dál, jo. Přicházíme totiž na aspirace, zde máme romantického průzkumníka a partnera Paragonu a máme zde obrázek simíka a ten simík, dívejte na to, takhle dělá to srdíčko, to je takový ten mím, jestli víte, na TikToku nebo kdekoliv jinde, kdy vždycky boomer to dělá jakože, nebo mileniálové to dělají, takže vlastně použijou palec a ukazováček, zatímco prostě generace Z to dělá skrze prostředníček a ukazováček, nebo mám si, ne, ještě kecám, ten prostě ještě potom prostředníčku, no prostě takhle to dělají, takže opět Sims jde s dobou, jak jinak, ale vidím tady krásné to město v pozadí, takže to je fajn. Pokračujeme teda dále, co tady o tom máme. Simíci s aspirací romantický průzkumník mají široký pohled na romantiku a chtějí ji zažít celou. Zajímají se o randění, ale také o každodenní projevy lásky. Simíci s aspirací Paragon Partner mají cílenější cíl. Budování šťastných vztahů s více než jedním partnerem. Kariéra romantického poradce. Začněte romantickou kariéru. Romantický poradce je nová 10úrovňová kariéra, která se rozvětvuje do oblasti dohazování a párové terapie. Takže přesně já jsem říkal, prostě buď budete dohazovat, anebo budete terapeut. Vaše to je boží. Postup této kariéře mimo obrazovku přináší odměny, mezi něž patří výzdoba kanceláře ve tvaru srdce a následující nové interakce. Poradce pro lásku může poskytovat nevyžádané milostné rady, rozplývat se nad láskou, sdílet typy pro spokojenost ve vztahu a navrhovat potenciální protějšek. Jsem trošku smutný, že přímo tady nám rovnou píšou, že se bude jednat o kariéru, která v podstatě bude čistě a kompletně mimo obrazovku. Takže to bude rabbit hole, to znamená simíka tam pošlete a on se vám prostě vrátí za nějakou dobu a bude hehe, tohle jsem dneska dělal v práci. Já mám na takové ty kariéry, které jsou na půl, že můžete dělat něco z domu. Vůbec nechápu to, že byste třeba mohli se simíky zůstat doma, jako pracování z home office, a že by nějaký ten simík přišel k vám domů se poradit. Tohle vidím jako jednu obrovskou nevýhodu hned na začátek a co s tím děláme. Prozkoumávejte, nyní se tedy přesouváme do té části, kde se dozvíme něco o novém městě. Jako první obrázek tady máme opravdu nádherný obrázek, pravděpodobně nějakého z grafita. Připomíná mi to nějakou Disneyovku. A tady máme ty simíky, kteří se spolu líbou, tu interakci jsme už viděli a v pozadí vidíte zbytek toho města. Doufám, že to bude velké město. A to se dozvíme právě teďkom, protože tady máme napsáno nádherné pozemky, flirt ve městě.
Místo pro nezadané je nová vlastnost pozemku, která přiláká nezadané simíky. Ideálně pokládáte lásku. Tato vlastnost pozemku přivádí nezadané simíky na daný pozemek. Ciudad Enamorada má 13 nových pozemků ve třech nových čtvrtích. Vista Hermosa, Plaza Mariposa a Nuevo Corazón. K dispozici jsou dva penthousy, jeden pozemek pro nájmu, takže můžete jít i na dovolenou, park, posilovna, pořádný noční klub a okouzlující salonek. Město to zní jako opravdu pěkné, já se na něho už nemůžu dočkat, hlavně teda na ty dva nové penthousy, ale zároveň jsem zvědavý na ten Sultry Nightclub. A zde máme ještě poslední obrázek, kde vlastně vidíte simíky, jak hrajou nějakou tu společenskou hru. Budu úplně ignorovat tady tohle medvěda, protože vůbec nevím, co dělá ve flirtovním rozšíření, ale vy to víte, jak to myslím. Ne, díky, nepotřebujeme mít v posteli žádné freeze. Nicméně, co jsem chtěl říct, je to, že tady simíci hrajou nějakou novou společenskou hru. Já doufám, že je to prostě něco ve stylu jakože buď musíš prostě odpovědět na tady tuhle tu otázku velice intimní, anebo musíš prostě splést kousek svého oblečení. To by bylo zajímavé, ne? Co myslíte vy? Dejte mi podívat dolů do komentářů, co by tady tahle ta hra mohla být. Nicméně se teda přesouváme na tu interakci ve městě, flirt ve městě. Simíci, kteří jsou ve městě, budou mít nové způsoby, jak zaujmout potenciální partnery, nebo se s nimi spojit v závislosti na tom, kde se nacházejí. Simíci v posilovně mohou předvádět fitness, simíci v muzeu si mohou společně prohlížet umění, simíci, kteří jsou v přírodě, v parku nebo na pláži, mohou společně sledovat oblohu nebo pozorovat hvězdy a v baru, nočním klubu nebo salonku je dokonce nový svůdný tanec. Takže je tam ten nový svůdný tanec, já jsem tak rád, že tam je. Tohle mi trochu připomíná The Sims 1, pokud jste neviděli moje video The Sims 1 Hot Day, tak se na něho okamžitě běžte podívat, protože se mi strašně líbilo, že tam když jste dali nějakou interakci pro jednoho simíka, ten druhý vždycky přiklusal a dělal tu interakci s vámi. V momentě, kdy prostě vy jste klikli na košík, myslím teda piknikový košík a položit, tak hned ten druhý simík přiběhl, hned se na ten košík sedl, a prostě měli krásnou romantickou interakci spolu. To stejné, když jsem prostě šel koupit zmrzlinu, hned ten druhý simík přispěchal a dal se tu zmrzlinu taky. Jsem teda věc, to bude takhle stejné. Nicméně to by teda byly další informace ohledně tady tohle nového rozšíření The Sims 4 Láska volá. Za mě se to začíná zatím rýsovat jako jedno z nejlepších rozšíření právě proto, že tohle je opravdu gameplay, který opravdu každého z vás nějakým způsobem ovlivní. To znamená, je úplně jedno, jestli prostě hrajete za simíky v nějakém rodinném gameplay. Je úplně jedno, jestli prostě máte simíky, kteří prostě jenom pořád randí. Je úplně jedno, jestli máte simíky, kteří jen tak chodí po barech. Prostě zdá se, že není ti simíci, na vás budou mít nějakou chemii, bude tam fungovat prostě nějaké přitahování, odtahování a tak podobně. To znamená, opravdu to ovlivní každý kousek vašeho gameplay. A to je přesně to, co jsou většinou ty nejlepší rozšíření. Mnohem lepší než takové ty specifické, které se vážně zaměřují pouze na jednu malou část hry a vy jste potom jako ve stylu a hele, a tam to rozšíření vůbec mám? Když já jsem úplně zapomněl, že ho vlastně mám nainstalováno, protože ho prostě absolutně nevyužívám. Protože během mého klasického běžného hraní, kdy si mi jde na záchod, do sprchy, pojíst, do práce, domů přijde dívat se na televizi, něco se naučí vůhu a spát, tak prostě během toho se tam nic takového extra nestane. Tady prostě zdá se, že ta kousek té části toho každodenního cyklu vašeho simíka nějakým způsobem tohoto rozšíření ovlivní a za to jsem já prostě mega mega rád. Ano, už nyní začínám vidět malé části, se kterými nejsem spokojený. Za prvé mi tam naprosto, ale naprosto opravdu chybí ta fyzická přitažlivost, která prostě ano funguje, jsme jenom lidi. A taky mě trochu zklamalo to samotné zaměstnání, protože se mi líbí, že tohle je opravdu reálné zaměstnání, které v Sims nyní máme, není to žádné fantasmagorické. Ono prostě tadyhle ti konzultanti, nebo jak to nazvat, jsou i v realitě. Tak ať jsem nečekal, že tohle to bude prostě normální plná kariéra, ve které budete moci být aktivní, tak jsem aspoň doufal, že to bude taková ta poloaktivní kariéra. Nestalo se, nevadí. Věřím, že to rozšíření bude mít i jiné věci, které dokáže nabídnout, kterými vlastně zaujme nebo zahrne. Mě třeba strašně ještě zajímá, a vůbec to ani nebylo napsáno, jakým způsobem bude fungovat taková ta přitažlivost mezi těma simíky.
nějaké. Jiná věc, která se mi v Sims dvojice strašně vždycky líbila, bylo to, že když třeba Simík byl zamilovaný, tak neustále prostě a dělal cokoliv, tak pořád se na ním objevovaly srdíčka a měl tam toho Simíka a pořád na něho myslel a dělal takovou animaci, jak na něho prostě myslí. A když kolem něho procházel, třeba občas zapískal jako cukničkář, nebo naopak prostě zase jako říkal, ach, a se díval se na něho celou dobu, co procházel. Naopak, když třeba ten Simík toho druhého podvedl, tak tam vlastně byla takové to naštvání, takové to, když ten celé to kolečko začervenalo. Já vám to samozřejmě ukážu ve speciálním videu, které na mém kanále bude, tomu věřte, zde jsem z dvojky, protože jsem z dvojka má do dnešního dne, láska byla ještě nevyšla, takže má do dnešního dne tu nejlepší možnou feature, co se týká prostě chemie, přitažlivosti, podvádění, ano, i podvádění v The Sims 4 je naprostá nuda, v The Sims 2, my god, The Sims 2 v podvádění v The Sims 2 bylo úplně šílené, dramatické, úžasné a realistické, což se mi strašně moc líbilo. O tom jsme se tady bohužel vůbec nic nedozvěděli, takže doufám, že to dozvíme se něco v budoucnosti. Nicméně, tímto v podstatě tohleto video končí, já doufám, že oficiální oznámení je již opravdu velice blízko. Jednu věc, kterou jsem zapomněl v mém minulém videu říci, a tak už řeknu až tady. Pokud se to zde vydrželi, tak vám ještě můžu říci, že oficiální vydání tady tohle rozšíření bude již 25. července 2024. To znamená, čeká nás to za, řekněme, měsíc a pár dnů a já se na to nemůžu dočkat. Sledujte můj kanál, odebírejte ho, ať vám samozřejmě jakékoliv novinky, popřípadě gameplay tady z tohle nového rozšíření neuteče. Taky mi dejte do like, pokud se vám video líbilo, napište mi komentář, co si o tady tomhletom všem velkém, opravdu obrovském úniku myslíte a jakým způsobem Láska volá třeba oslovila, nebo naopak vůbec neoslovila vás. A samozřejmě nejvíc mě potěšíte, pokud mě podpoříte skrze můj kód ADAMMAIN v její aplikaci. Upozorňuji, je to čistě dobrovolné. Sledujte dále můj kanál, samozřejmě mám zde videa z The Sims 1 Hot Date, které bylo tím vůbec prvním romantickým rozšířením The Sims 4 a také chystám samozřejmě The Sims 2 Noční život, což je ultimátní The Sims 2 rozšíření, pokud milujete restaurace, rande, auta, chemii, nevím, randění, doprčit, znevěry, dramata, prostě kompletně, oh můj bože, to bylo prostě rozšíření nad rozšíření. Anyway, like, komentář, odběr, vy to znáte a u dalšího videa se na vás těším, susu.